Tak, jmenuji se Roman Hájek a dělám profesi popelář manipulant. A dělám to už 28 let, takže teď se mi můžete ptát. Jak jste se k této práci dostal? V roce 1994 mě oslovil kamarád, jestli bych nešel řídit k popelařině auto. No tak jsem tam šel, ale bohužel jsem zůstal už jenom na pozici popelář. Proč jste se pro tuto práci rozhodl? No, už jako malý dítě jsem koukal, jak jezdí popeláři na stopačkách. No a tak jsem to chtěl dělat taky a velice mě ta práce baví a zaujala. Co je váš kariérní sen? No, myslel jsem právě, že budu dělat to řidiče u popelářiny, ale skončil jsem jenom jako popelář. Připadalo mi to víc zajímavý. Co je vaše motivace tuto práci dělat? No, určitě ta volnost, to samostatné rozhodování při té práci. Není to práce ve skladu, je to prostě práce venku na čerstvém vzduchu a je velice příjemná. Jaká je vaše pracovní doba? V kolik musíte vstávat? Tak pracovní doba je standardní, kolem 8 hodin, ale já musím vstávat ve 2:30 ráno, protože se musím dostat do Prahy, nejsem Pražák. Jaké jsou nejvytíženější období? Kdy je nejvíc odpadu? No samozřejmě je to období zimy a kolem Vánoc, to je nejvíc odpadu, protože lidi uklízejí a připravují se na Vánoce a po Vánocích hlavně, co se týče stromků, vánočních balíků a všeho možného, co se vyhazuje prostě na Vánoce. Co nejvíc vás na té práci baví? No, jako každé malé dítě, ta jízda na té stupačce, ta je nejideálnější a nejkrásnější. Našel jste někdy nějaké zvíře popelnici? Ano, to se mi stalo na Velkých Butovicích. Byly tam tašky od IKEA, tak samozřejmě musíme podívat se, co vyhazujeme nebo tohle, tak jsem ji otevřel a našel jsem tam takový terárka s pavoukama. Byly to, ale byl tam u toho jeden pán a ten řekl, že se jako o to postará a za to, aby jsme s tím nemuseli nic dělat. A pak večer jsem se dozvěděl z televizních novin, že to vyhodila nějaká manželka nějakého nejvěrnějšího manžela. Našel jste někdy něco hodnotného? Co to bylo? No, tak našel jsem i peníze, jo. A hlavně se najde i elektronika, oblečení, boty, lidi vyhodí dneska úplně všechno. Co všechno má popelář na starosti? No, tak když je to na vynáškovém bloku, jako mám já, tak mám na starosti klíče, musím odnést a přinést ty popelnice ze dvorů a všude, kam se mají dávat a nic nepoškodit, pokud možno. Stalo se vám v práci i něco nebezpečného? Ano, těch úrazů jsem měl neštětně hodně. Nejhorší úraz byl asi to, že jsem zvedal tabuli skla nahoru do nákladňáku, ale bohužel mi praskla a prosekla mi takhle hlavu, tak s tím jsem pár týdnů marodil, ale pak mě přiskřípla jednou stupačka na tu kukačku, když jsme najeli do díry a s tím jsem taky byl asi 3 měsíce doma. Jinak to jsou samý oděrky na rukách a takovýhle ty malé věci po hnodění. Umí řidič to, co popeláři? Umí většina popelářů, nebo takhle většina řidičů bylo dříve popeláři a takže umějí to dělat, ale nesmějí, od toho tam jsme mi vzadu, oni se musí věnovat jenom řízení. Jsou druhy pozic i u popelářů, jaké? No tak ano, začíná to vlastně, dejme tomu, co chodí a kluci zametají, potom jsme my popeláři, pak jsou řidiči, nad náma mistři a ostatní vedení je na podniku na šancích. Jezdíte vždy stejnou trasu? Ano, jezdíme. Pondělí, čtvrtek, pak úterý, pátek a ve středu máme kartonové nápojky. Co smrad z popelnic? Dá se na něj zvyknout? To je jenom pověra. To si každý myslí, že ty popelnice smrdí, ale když se vyváží dvakrát nebo i třikrát týdně, tak ty popelnice tolik nesmrdí. Možná se s tím setkávají kluci, kteří odvážejí bioodpad. Hrozí riziko toho, že můžete spadnout do auta a může vám nějak ten zdvíhací přístroj ublížit? To ani ne, jako on je to docela vysoko, takže my tam nespadneme a dovnitř lézt nesmíme pro nic. Ale spíš hrozí to, že do nás můžou zezadu nabourat nějaký auta, když momentálně nakládáme. Jak je to se tříděním? Sváží se vše dohromady? No, hodně lidí si myslí, že se to všecko naloží a odveze se to na jednu hromadu, ale to není pravda. Na těch třídicích linkách se musí oddělit světlé flašky, plastové, tmavé flašky a zbytek. To se potom vozí na určitá místa, kde to zpracovávají dál, jako třeba na plaňky k plotům, na ty pláštěnky, cokoliv se z toho dá dělat dál z těch plastů. Co vás dokáže v práci nejvíce vytočit? No, to je právě ta arogance těch lidí a těch řidičů, kteří prostě se na nás ženou, zabrzdí na poslední chvíli, pak na nás křičejí, že se jim pleteme v jakoukoliv dobu. Takže i když jezdíme brzo ráno, nebo jezdíme v poledne, nebo odpoledne, v podstatě furt se jim pleteme a nejsou s náma spokojeni. Zažil jste někdy nějakou konfliktní situaci při odvozu odpadku? Ano. Jeden takovýhle řidič v Praze tady právě, chtěli jsme couvat do jedné ulice, ale on zastavil přímo za náma, aby jsme nemohli couvat.
No tak jsme zatroubili, no ale ten to nevydržel a šel k našemu autu a teď si nás začal fotit. No tak my jsme popláři vyskákali, no to už jako se bál, tak utíkal do auta a křičel na nás právě vy kriminálníci se tady pletete a tak. Takže konflikty, to je furt, každou chvíli. Na závěr bych sem chtěl říct, že pokud byste chtěli vidět i videa krátká z mý práce, co se týče odpadu, úrazů a vůbec hlavně toho bordelu kolem separačních stáních a tak, tak vy ho najdete na YouTube pod názvem Roman Hájek, číslo 1 až 29, Popeláři.